Ahoj, jmenuji se Kuba Ježek, aktuálně jsem tým leader podvozkový skupiny ve Škoda Motorsport a spolu s mýma 8 klukama máme na starosti nápravy, řízení, tlumiče a brzdy k závodní Fabie RS72. Zde na Tomce jsem studoval fakultu strojní, jak bakalářský, tak navazující studium. Během bakalářského studia jsem se hodně věnoval formuly, z čehož nakonec se plnula i moje bakalářská práce, což byl restriktor sání motoru právě formule. A potom jsem navazoval studiem na katedře vozidla Ansoru, kde jsem byl účasten celého univerzitního projektu autonomního vozítka elektrického, kde jsem navrhoval přírodovku jako svou typovou práci. Na Tomku jsem přišel právě kvůli formuli student, protože tady ten projekt začínal a byl v úplných počátcích. Počátcích takových, že my s tou volantou jsme měli tyč odkoštěte, ale to bylo to krásný, protože vlastně během těch 3 let se nám podařilo vybudovat tým, který vytvořil kompletní zázemí a postavil 2 auta, se kterými jsme jeli na závody, kde jsem se mohl účastnit i jako řidič, ale největším zážitkem bylo, když jsme na úplně první závody v Itálii, při přejímkách, kde už nás po několikátí vyhodili, najednou pracovali všichni jako jeden tým, jako jedny ruce, jedny nohy a během 2 hodin jsme představili celý auto od základu a těma přejímkama se prošli a to byl nejlepší zážitek celý Formule Student, to žádný jiný projekt nedokáže někomu dát. Tulku vnímám jako relativně malou univerzitu, ale s velkou výhodou a to je přátelské prostředí, kdy to přátelství vzniká nejen z řad kolegů studentů, ale vlastně učitelů, kdy i po odchodu z univerzity zůstáváme v kontaktu a to přirozeně vytváří spojení jak mezi univerzitní sférou, tak praxí.